No a od kdy může mít člověk takhle do stravu? No to je dobrý na jakýkoliv období života. Dobře, no a tak... těhotenství, jako... Já vím, to se mě tak netýká, ale... Dobře, tak si to jako řekněme, to znamená... Džusujete teda slunečnice, to jde tady taky. No. No a třeba oběd? Oběd... Burgery jsou, že jo, veganský, z čočky nebo z brokolice. To se všechno dá udělat ro. Pizza se dá udělat ro, syrová. No jak se dělá pizza ro? No jak se dělá pizza ro, mě to za stolik nebaví, jak se to dělá, ale tak jo. No tak no, já ti řeknu o každý pizze, že je ro, a láduješ se čím jako každý jiný. Ta se dělá se voříšková taková, nebo dáváš se do lněný semínka, konopný no, semínka, jo. Třeba konopný semínko má ve třech lžících 10 gramů pro bílkoviny, jo, což... No ale abych nebyl přebílkovinovaný. No to jsou právě ty masožrouti, že jo, proto jsou... Masožrouti? No, a maso vůbec? No maso vůbec, to je jasné. A jak dlouho, ne? No já jsem od 15 vegetariánka, takže dlouho a vlastně 3 roky teďka na rostravě, ale nejsem 100% ro. No dobře, ale ten šaman, nebo ty říkáš, že jsi dělala tu ceremonii, A šaman tam byl ještě, a šaman je kdo? No, já jsem byla ten šaman. Čili ty seš ten šaman a ty jsi dělala tu ceremonii, která vede k tomu, aby ta voda byla obklopená láskou. No, já jsem provázela ty lidi, aby vlastně si otevřeli srdce a poslali lásku nejen teda té vodě, ale sami sobě, planetě Zemi. A to jako z těch lidí, co byli okolo? No, ty, co přišli na ten ceremonii. No, to bych se bál, jestli to fakt pošlou. No, poslali, ale plakali jsme všichni. Většina nás plakala. Jo. Bylo to opravdu krásný. A to je hezký, že máte takovýhle slavnosti. Vlastně, když si uvědomím, že to je spojený, teda, to je spojený s tím rovně. No, je to spojený s vědomým životem. S tím, že... A modeling žádný už? Hele, já už to mám tak, že vlastně je hodně těžký podpořit firmy, kterým nevěřím. Jo. Jo. Teď vlastně v kosmetice je neskutečné množství chemikálií, které nebudu podporovat. V oblečení. Jo. Dobře, a tak, ale ten způsob toho života, to není jenom ta strava, to ro. Ještě ten zbytek vyžití toho času, tak to je co? No tak ten šamanismus je mi opravdu hodně blízký, propojený s tou přírodou. No a ty seš pak třeba v přírodě třeba týden někde tak jako přírodně úplně? Hele, my jsme, teď jsme byli 4 měsíce na Kostarice přes zimu a to jsme v džungli na pláži. Jo. No a já surfuju. Mm-hmm. No ale surf to prknulo jako je umělohmotný, ne? No je. No to bys měla jezdit na kůře nebo něco. No je to trošku prasárna jako. Ale zase já ten surf tam jako nenechávám, že jo, já si ho beru sebou. Ne, máš to na noze, plast na noze. No to mám teď taky plast na noze. To dělá strašný plícně, víš to? Jo, tak z toho to mám. To vím z pitev. Když pitvají někoho, kdo umře, tak je na plíceň nohou. Tak... A surfovala. Surfaři. Hele, tuhle jsem tam viděla normálního žraloka, to byl prostě takovýhle žralok a honil nějakou malou rybu a takhle na mě šla ta vlna a teďka v tom ten žralok, ta ryba, to bylo hezký. No, to jsi měla štěstí. To bylo krásný. Že tam byla ta ryba. No. Protože jinak by ta ryba říkala, ty tady byla taková blondýna, hele. Já bych takhle... Přijel Jára, hele. Já bych takhle rychle neplavala. Ne? Ne. No a na Kostarice půl roku, no ale že jste na pláži v džungli, to je krásný, to je romantický a tak dále. No ale tak to je spousta lidí a pak jdou večer normálního bydlení, že jo, kde mají klimatizaci, tam si dají notebook a pustí si něco. A to my taky tam máme notebook. No. Tak to je takový snesitelný pobyt džungli. Jo. Že v ale třeba tam máme tarantule, takovouhle obrovskou jsme měli teď kokoliv. No jako, ale tu tam máte samovolně, že jste ji objevili tam. No to ona přišla a zase přišla, odešla. Ona mě zase přišla dát nějakou zprávu. To byla, že všechno má svůj čas, že všechno přijde ve správný okamžik, tak ať jsem trpělivá. Jo, takže ty vlastně seš vyznavačem takový filozofie, že všechno to, co přichází, přichází, protože to přijít má. Ano, a že mi to přináší nějakou zprávu a ano, že se to všechno děje z nějakého důvodu. To já si nepředstavuji, jak tam stojí bába z kosu a říkám, ne, jdi do hajzu ještě. No, ale, teď no tak kluk je hladovej, hele. Ale je vidět, že má radši látku než mrkev, ale... Ne. Nemůžeš to snět, ne, nesnět. No skoro. Skoro.
protože jsem následuju svůj dar konečně. Já jsem se pročistila od těch svých strachů. No a takhle, když se někdo ani nezašpiní jako já? A já jsem byla špinavá? No, s těma strachama. Jo, takhle. No, tak moji by se nějaký našli, ne? Jo, kdo hledá, najde, no. Ale proč bych to hledal? No, aby si se mohl očistit. Jsem čistoučkej. Jo. Jak plaváček. Jak surfáš. No, ne, tak ale na druhou stranu, on je to kus programu životního, ta strava, ten pobyt džungle a tak dále, že jo. Ale tu potřebu ještě něco vytvářet, to nemáš? A já vytvářím. Já právě konečně stojím ve své síle a toho vytvářím. Už nevytvářím na základě těch programů, který mi nutili, nebo to, co vlastně... No ale kdyby přišel někdo, nějaká firma, že dělají něco přírodního, pro lásku, pro mír, pro planetu a jsou to zimní kabáty, tak bys to vyfotila? No když tam nebude kožešina, tak jo. Jo? No, když bych se stotožnila s tou firmou, tak jo. Miláčku, potřebuješ něco? Zdá se, že jo. Chceš si tamhle sednout? Chceš si sednout tam? Ne, chceš sedět tady? No počkej, my sem přijdou další hosti, takže budeš muset dát tu botičku dolů. Mohl by dát tu botičku dolů. Dobře, a hele, máš... Musíš dát botičku dolů, víš, tady ty svobody máme omezený, no. No, my to doma máme, jo. A chceš něco říct taky? Ne. Ne? Teď si sem hrozně chtěl jít. No jeho zajímalo, jak to jako funguje, jak že to funguje, jo? To natáčení, a že bude s maminkou a že režisér a že jste vy a že my tady si ne, tak to, jak to funguje, to uvidíš, až to pak uvidíš. No. On se na mě nedívá skoro vůbec. No. On má takový dar, že vytahuje ty strachy. On, jo. No. Jak to víš? No, protože mi to furt, jako ono se říká, že když děti zlobí, ale on je to v podstatě jenom, že nám hrajou ty programy, které máme, jsou nám zrcadlem. Jo? Těm rodičům. To, co vlastně já nemám vyřešený v sobě, tak to dítě mi tam na to hraje a rozčuluje mě tím a tím mi jakoby ukazuje, co já ještě nemám v sobě vyléčený. No tak to já byl zasviněnej teda hrozně. No teď to se ti tady snažím celou dobu říct. Co jsi to dal do nosu? Jo, ubrousek. Jo, on si našel zábavu, že se dusí a tak. Ne, tak to já nevěděl, že vlastně takhle to mám vnímat. To je pro mě taky vlastně poučný. No. No, ale tak nejdůležitější. No, protože ty jsi taky měl dar, vy jste měl taky dar, pardon. Jo, to byl dar, vy jste to těm rodičům jakoby reagoval no, na jejich energie, na to, co oni neměli. No ne, tak já už na mě bylo vidět, co všechno rodiče mají v sobě za hrozný strachy. A takhle to vlastně taháme na ty generace, si to jakoby předáváme. Jako teď si uvědomuju, co já odvedu práce pro ně. Tak, no. Já jsem se nadřel. No, jo, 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 já to znám, já jsem měl byli, to oni podobně. Byli úplně na dně chvílema. Hmm. Jak jsme čistili. No, znám to. Znám ale to vinili z toho mě, to je zajímavý. No, tak to je... Chybělo to poznání, že je čistím. No. A oni to brali, že jsem hajzlík, že jo. To jsem si vůbec... Já pak dostal svůj spravedlivý trest ve svých dětech. No. Ale dneska už mám takový křišťálový pocit. No, už vyrostli a už... No, tak jsem už se to... vyčistil vlastně, ono i s tou únavou člověk pak už se odfiltruje úplně. Hele, znám to, teď jsme letěli z Kostariky a oni v tom letadle jsou hrozně aktivní. Tak jsem to vyřešila tak, že jsem si dala sluchátka, díla jsem se na film, když vidím televizi, tak jsem takhle. A furt kamarádka mi tam takhle dávala tu ruku, jako, a já jsem prostě to nevnímala, pak mi říká, prosím tě, proč je, jako, proč, oni jsou fakt hrozně nahlas. Říkám, já nevím, já se tady dívám na televizi. A pro mě tenhle proběh naprosto v pořádku. Úplně v klidu. To pardon, jako líbilo. A to, ta kamarádka mluvila o dětech? No. A co oni dělali to? No ne. Oni jsou hrozně, jako v tom letadle jsou vzrušený, jakože, ne, já vím, maminko, já... podívej mrak a podívej další mrak a podívej já vím, já takhle jednou letěl, tam paní měla sluchátka, něco koukala, měla tam děti a ty nás tam obtěžovali no, celou tak, dobu. No tak to jsme to vyřešili stejně a s maminkou. A ona si koukala a no, my jsme letěli způsob, s jejíma dětma teda. To je jediný způsob, jak jako mít
pořádku let, jako jo, pro tu matku. Jo, ale tak ona se vyčistila, my jsme se zaprasili a... Helena Houdová! A my jsme... Byl tam jeden vídeňský vězeň, který měl nádor. A byl tak vyhublý, že on nám vždycky ukazoval ten nádor. Ležel napryčně a ukazoval a sáhnete tady, to je ten nádor. Takže měl úplně vpadlý to břicho a měl tam takovýhle nádor. A on potom vlastně nám daroval, protože už viděl, že umírá. Ale to je zvláštní. On se domníval, on byl rád, že umírá na nádor a že ho nezabijí. Umírá přirozenou smrtí. Ten člověk byl rád, že umírá na nějaký nádor, který byl tak velký, že jsme ho mohli nahmatat v břiše. Ale bylo pro něj privilegium. Že je převez, protože on si umřel, jak chtěl. Měli bychom říct, což je váš unikátní příběh taky, který už byli vybraný. Ne všichni byli už vybraný, ale z těch vybraných on vybral tady těch pár. A můj spolužák z gymnázia, ten toho nevybral. Dívám se, on už byl zařazený v druhé skupině, mnohem větší. A on se takhle otočí, dívá se na mě, tak jsme se teda setkali takhle, pohledem. A on takhle mi zamává tou jednou rukou. A otočí a jde. A já samozřejmě také. A mě ještě napadlo, ještě se přece musí se obrátit ještě jednou. A on jde a já zvednu ruku, ale jen do poloviční výšky. A on se už neotočí. A já tu ruku spustím dolů. Vidím, že už on už se stotožnil s tím, že on už je mrtvý, já jsem ještě živý. No prostě takhle to šlo. Že tam by se to ukázalo. No jo. No ale dobře, ale pak je nenávist tohle druhu, o který jsme mluvili, nacismus, že jo, který vyprovokuje. No samozřejmě. No, tak... Ty kolektivní nenávisti, no ale tak ta společnost vždycky je schopná do toho spadnout, ne? No. Každá je schopná, ale jenom za určitých podmínek. Jsou předpoklady pro to, musí se splnit nějaký předpoklady. Ale jaký je vlastně ten mechanismus? Ten mechanismus spočívá v tom, že ten člověk, který, to je skupinový jev. Musí být vždycky dva minimálně, ale obvykle je jich mnohem víc, protože mluvím o sociální nenávisti. Ano. No. Takže když to je individuální nenávist, tak to prostě v nějaké skupině, tam je třeba 1000 lidí, každý pořád někoho miluje, někoho nenávidí a výstup ze systému není žádný, protože se to vlastně ruší. Ano. Jo? Everybody hates somebody sometimes. Jo. Nejenom love somebody. No. Ale když je jiná situace taková, že manipulací psychologickou a sociálními triky se najde objekt nenávisti, nějaká skupina, obvykle menší. A když všichni začnou nenávidět tuto skupinu, tak funguje to takovým způsobem, že ty lidi každý nenávidí, ale ne víc, nemusí nenávidět víc. Jediná věc, která k tomu je zapotřebí, že se usměrní ta nenávist. To je něco jako vektor ve fyzice, co jsme už dávno zapomněli, a má směr a velikost. Ano. Ta velikost nemusí být větší, ale když je směr takový, že to vlastně vytvoříme takový jakoby homogenní záření, jakoby, jako laser, proud, tak ta nenávist, která dopadá na toho člověka, je vražedná. Ty skupiny malé, které jsou předmětem nenávisti, a vzniká ta nenávist, která je vraždící. To není otázka nějakého pohledu nebo nějakého zlého slova.
proč další stupeň té nenávisti, že ten člověk prostě se zabije, nepouští se na smrt a tak dále. Takže ta nenávist tímto způsobem vlastně navozená je katastrofální neštěstí. Tisíce lidí, statisíce vlastně byly takhle zničeny tímto způsobem. Válka vlastně vyplývá vždycky taky z vyprovokování takových nenávistí. Vždycky, ano, ano. To prostě vždycky je nějaký trik, pomocí kterého vlastně ty lidi poštvou jednoho nebo mnoho lidí proti menší skupině, je to méně riskantní. Jo. No. Takže tenhle ten mechanismus funguje, ale nefunguje, ta nenávist není vždycky takto škodlivá. Ty lidi, kteří jsou předmětem té nenávisti, ty vlastně má jedinou možnost, jak si zachránit kůži, že začnou nenávidět tu většinu, která je chce zničit. Musí, protože to znamená, že mají stejný předmět nenávisti, objekt, tak když je tomu tak, tak taky všichni chtějí to též. Jediná věc, kterou oni chtějí, je, aby nějak ten, který je nenávidí a chce je zničit, aby oni přišli dřív na řadu tímto zásahem. Takže ta věc je takhle velmi zajímavá, protože nenávist není špatná sama o sobě. Ona zachraňuje lidi. Kdyby nebylo té nenávisti, která byla proti nacistům, že se odehrála v v myslích těchto lidí, no tak ty lidi by se nedávali dohromady, vytvářely se malé skupiny, vzájemně se podporující, a ta okolnost, že mají společný předmět nenávisti, objekt, to pomáhá ty lidi dát dohromady. No to asi bylo i v lágru. I v lágru, samozřejmě, v lágru to takhle bylo. Přežít. Ale ne něco předvádět, přežít. A hlavní podmínkou přežití nebylo povstání. Když to bylo možné a když by byla jistá smrt i bez toho, to bylo to takzvané Sonderkommando, to byli ty, co komor a spalovali ty mrtvoly a tak dále, ty věděli, že je zastřelí, až vždycky nějakou partu zabili a ta další parta, která nastoupila, jejich první práce byla ta, že spálili ty kolegy, kteří, a oni věděli dost dobře, že když nebudou nevěděli kdy, ale je taky zabijou. Jde o to, aby žádný vězeň nezískal takovou celkovou představu, kolik lidí tam zabili. Takže jo. Vždycky po čase. Ano. Vytvářeli malé skupiny, které podporovali, protože ten plán byl takový, že každý bude nepřítelem toho druhého. Ano, ano. A když to tak bude, tak jednotlivě prostě je nějakým způsobem zabijou tak nebo onak. Ale když drželi spolu, tak malé skupiny, maximálně 10, a těch 10 proto, že to byl židovský podnik, ten koncentrák, teda aspoň to, jak já jsem tam byl, a 10 lidí minimálně zapotřebí, aby se mohli spolu modlit. Aha. Jo? Takže ty nábožní kluci, ve skupině bylo vždycky 10 jako minimum, ale obvykle jenom 10, protože když ty skupiny byly zase příliš početné, tak to prostě bylo tak, že ty lidi nemohli se vzájemně kontrolovat. To přátelství a důvěra na život a na smrt vyžadovala neustále kontrolu jeden druhého. A ta skupina mohla být jenom malá, mladá, malá skupina. No a zrady se taky odehrály, že jo? No samozřejmě, to neustále se to odehrávalo. A ty si vzájemně zachraňovali život. Takže nejvíc lidí v koncentračním táboře zachránili ty vězňové samotní. Revanš, tomu je nutno zabránit a jsou jiné metody, jak vlastně nějak řešit to spolužití, ale je to proces dlouhý, trvá to roky
Ale je to třeba udělat. Když se to neudělá, tak jsme nezabrzdili tu nenávist. Přijde další cyklus a bude to pokračovat. Vendetta, jenom metody jsou nové, ale pomsta je stejná. No to prostě nemusí, to není jenom v koncentráku. Máme ty války, které přicházejí, odcházejí, pořád člověk neví vlastně kvůli čemu válčíme. No mě se neptejte. Ne, ne, ale že to tak vždycky vznikne, že válka, no jsou miliony mrtvých a když se na to podíváte historicky, tak to rozpoutají dva lidi, že jo? No někdy jsou i tři. Někdy i tři. Ale... No a druhá věc je zase na druhou stranu, tady je tolik Vietnamců, že za tolik přepelek nemáme, aby jsme to také rozdávali, ale i když vy byste uměli výborně upravit, jistě. No, tak jsem vám to chtěla říct, že milujeme rýži s křepelčím masem. A ne, to o tom nepochybuju. A o tom nepochybuju vůbec, že to byste uměli výborně upravit. Mimo jiné, je to sváteční jídlo mimochodem. Jo, křepelka. Na svatbě se dělá hodně často. Jo, ne? No prosím vás, tam, já už jsem to tady probíral s některýma vašima kolegama nebo lidma, kteří jsou taky z Vietnamu nebo vietnamského původu, ty rozdílnosti a tak dále, muž a žena, ta vazba na rodinu, že jo, která je asi jiná v té tradiční vietnamské rodině a o tom problému taky těch Vietnamců českých, že jo, který už jako jste vy, co vlastně vyrostli tady, vy dokonce neumíte ani tak dobře vietnamský už, jo? No, je to na štíru se mnou. Na štíru? Což pro rodiče asi radost není? Není to radost. Naši podle mě ani jako nevnímali to, že ta integrace půjde tak snadno. Že takzvaně jako ztratím kořeny, protože ona se říká matgop, to znamená jako, že ztratíte kořeny. A je to vlastně trošku takové hanlivé označení. Já bych, no a vy o to víc lpíte na rodině, že jo, Vietnamci bych řekl, asi víc než Češi, ne? Jo, ale ono to souvisí hodně s mentalitou asijské kultury, nejenom jako vietnamské, ale celkově asijské. Asijské. Díky Konfuciovi a jeho učení, protože jeho hodnoty, které jsou do nás vštěpovány už od malička, tak staví na pokoře, na tom, že uctíváte nejenom jako svého otce, patriarchát je v Asii docela viditelný, ale také, že máte respekt druhým a že ta rodina je na prvním místě, protože to je to jediné, co vám v životě zbyde. Já teda třeba ten patriarchát, mně to přijde správně. Je mi to jasný. Ale ve skutečnosti je tam nepsaný matriarchát, že kasičku hlídá maminka. Kasičku. A to možná jenom u vás doma, ne? U nás je to rovnocené. Jo? No, ale tak občas do Vietnamu jedete, ne? Jednou za čas, kamarádi, s Paťuškem. No a vy tady pracujete pro zahraniční firmu velkou, že? Prosím vás, dobře. Je to slíčkový. Ale jsme ve firmě, takže pokud neví, který je firmě, tak by ho vyhodil. Ať jde dělat do jiný, já mu to vysvětlovat každý den nebudu. Pracuješ u mě, sem patříš, no. Pozvu tady bereš vejplatu. Pozvu vás na příště, kdy budeme mít sraz happiness manažerů v Čechách a tam vám to vysvětlíme. Ne, říkáte, že někam patří. Druhá věc je pak je doma. Tam taky patří. To je správně. No, jestli je tam sám, tak ať se nad tím zamyslí. Proč je tam sám? Ale jako tak, mě to přijde jako fráze vědět, kam patřím přece. Každý ví. To je vědět a uvědomovat si, to je úplně rozdíl. Něco jiného. A myslím si, že jako spousta lidí, ačkoliv to ví a možná se to i uvědomuje, tak je potřeba, aby jim to bylo připomínáno, protože jsme přeci jen furt lidi, kteří často jako zapomínají. Já vím, ale v té práci. Přišel do kanclu a řekl, pracuješ pro Jarouška. No to souvisí hodně jako s vizí firmy a já vím, oni vždycky říkají, že mají vize a fair jsou všichni. A mají tu společenskou zodpovědnost a sociální odpovědnost a tak dále. A pak ten výrobek nefunguje a pak říkají, že se tam něco pokazilo a že to a pak se všichni navzájem vyházejí. Ona taky ta firma žije vždycky sama sebou, pak už polovina té firmy. Oni myslí jenom na to, kdo koho vystrčí, že jo? Od určitý pozice. S tím nemůžu nesouhlasit. No, to
To tak je, či oni už vlastně, co se produkuje a jaký, to je druhý, oni tam mezi sebou mají ten boj udělat tu kariéru, dostat se a konečně být šéfem oddělení. A to je asi jako přirozeně lidský šplhat, šplhat vejš. Pro mě ne. Tak už to vysoko. Ne, vysoko, ne, ne. Ne, ne, ale tak jako já si bych představit happiness manažera, že by mě řekl právě naopak. Na to se vykašli, že na tebe řve ten šéf, vždyť je to vůl. Prostě buď šťastný, že jsi zdravý, ale tenhle pitomec stejně ho vyhodí za rok. A třeba bude šéf ty. I to je potřeba. A... No, to bych byl happiness manažer já. Vezmeme vás na stáž. No, ale, no ne, ale tak máte tam nějaký problémy s šířením štěstí? Jejda, tak to už se dostáváme na... To už je nepříjemný, to už je nepříjemný. No ne, tak že jo, v rámci té vaší profese je to trošku vaše pracovní náplň, šířit štěstí nebo organizovat štěstí. No tohle to už je, je to složitý vysvětlit. Ono totiž není to, že dělám happiness manažera, to je jenom ten název. Ono, je to fakticky o tom, že mluvíte s lidmi a... A oni se vám svěřují třeba? Bylo by to ideální. A moc jim nechce moc, co? Ne, funguje to, funguje to. Jo. Mm-hmm. No tak já věřím, že když jako tam přijdete vy, že ale tady ten chlap objeví v sobě problémy, které jako... ani neznal třeba, že jo? Ne, tak samozřejmě řešíme pracovní věci. No to já vím, ne, tak ne, co, přece nebudete řešit něco jiného než pracovní věci. No happiness manažer by neměl jako řešit, pomáhat, nebo respektive ten happiness manažer... Prosím? Zasahovat do toho? Řešit za toho druhého člověka ten problém, ale třeba ho posunout na někoho jiného, kdo mu pomůže. Aha. No a pokud jde o tu vaši literární kariéru, tak plánujete tam, že budete psát víc ještě? Já myslím, že jeden článek týdně bohatě stačí. Protože on, když jsem vyhrála tu křepelku, tak na ten blog se strhla ještě další pozornost. Ano. A je to trošku jako nátlak, protože víte, že najednou vás čte víc než 50 lidí a denně a že ty lidi jako nezajímá čistě jenom ta vietnamská společnost tady v Čechách, ale jednou se zajímají i o vás, o to, co děláte v životě přes den. A je to trošku jako nátlak. Musím uznat, že jsem se docela dost bála toho, že mi to vytvoří blog, abych na to psaní, že ta autocenzura, že bude ještě větší, než doposud byla. Jeden, dva, potom vodu. No, ale tak, že před vás dávají pivo, no ale jinak chlapi se vám dvoře jistě, že jo? Jo. No, to jsem rád, že jste se přiznala. A je to pro vás těžký? Je to jiný, než byste si představoval, tak byste tu zvykla, takže to asi není problém, ne? No, ne, já jsem vždycky jako vyrůstala mezi českými kamarády, takže na české kluky jsem zvykla. To zvykla. Znáte nějaký lepší kluky než český? Ne, tak to je hrozně individuální. Samozřejmě. No ne, tak tady je řada taky Vietnamců, že? Jo, tak. No, oni to nemají některé rodiny rádi, že jo? To je pravda. Vy máte liberální rodinu? Já mám hodně liberální rodiče. Mám. Ale i tak musím našlapovat opatrně. No to není to, jednoduché, to není jasný. Jednoduché si přivést domů partnera. No to není jednoduché ani vždycky, to, ale ještě když je tam určitá národní zvyklost, obyčej, tradice, tak to může být ještě komplikovanější. Ono to souvisí hodně s tím, že podle mě Vietnamci vnímají Evropany nebo západňáky takzvaně trošku podle mě jako stereotypně ve smyslu, že si hodně Vietnamců o vás myslí, že jste promiskuitní, že... Prosím vás, jak na to přišli? To je... Takže nějaký vědomí. Ona ta promiskuita záleží, k čemu to vztahujou. Ono to zase souvisí s tou soudržností rodiny. U nás totiž ve Vietnamu nebo v Ázii obecně je rodina na prvním místě. A u nás taky, my se tady považujeme všichni za jednu rodinu. Ale... Hokejová rodina. ale spíš jde o to, že ve Vietnamu se snaží ty členové rodiny držet pospolu za každou cenu. A třeba rodinná traumata se tutlají nebo drží pod pokličkou. Drží se, přesně tak. A ono se i říká, že vietnamské ženy jsou hodně houževnaté
A že pro tu rodinu udělají první, poslední. No to ale hezký. Ale zase na druhou stranu ta soudržnost rodiny je někdy podle mě tak slepá a tak nalinkovaná, že ty lidi nemůžou být šťastní a že i ty rozvody, asi to bude znít hodně kontroverzně, ale i ty rozvody mají svoje... Svůj půvab. Můžete být šťastně rozvedena. A to je jako důležité si uvědomit, že ty lidi můžou být šťastní a můžou fungovat, i když jsou od sebe. Akorát v tom Vietnamu nebo ve vietnamské společnosti, když se rozvedou rodiny, tak spolu přestanou komunikovat, což já třeba, já to teda totálně nechápu, protože, nebo neumím to střebat, protože žijete dlouhá léta s někým a sdílíte s ním to nejbližší a veškerý jako svůj život a najednou se ty životy tak jako striktně oddělí. Ani ty rodiny se mezi sebou nebaví a není záhodno, aby se vůbec jako spolu bavili. Tak je to asi zápas s tou tradicí, ale jinak já sdílím váš názor. Jaký? No, že se lidi můžou rozejít a zůstat přáteli a chovat se k sobě hezky a rodiny se spolu stýkat dál. Mm-hmm. Ale tak to znamená, že bychom možná měli jet dělat happiness manažery do Vietnamu. To můžeme zkusit. Co? Minimálně jsou tam čerství kokosy. Minimálně. Jo. Ale prosím vás, to znají ve Vietnamu, nebo to, co tomu říkají lidi z vašeho okolí happiness manažer? No, já myslím, že to jako nikdo moc nevnímá. Já teda... Nevnímá? Pardon, je v tom kokos? Je v tom čistý kokos. Čistý? Uh-huh. Zamilovaný? Já tady mám ochutnej vodu plnou lásky. Ne, to je ohromný. Já vidím, že ta společnost jde pořád nahoru, protože čím dál tím víc se mluví o lásce, o štěstí, to je lepší. Dřív jsem mluvil o penězích. A co by a peníze? Já myslím, to že... Dám kokos zatím. Dejte se. Já si rozmyslím, co na to řeknu. No, peníze. Já třeba vnímám peníze jako prostředek k tomu, aby... Ten dává. No, ten dává a... To mám na celý rok letos. Fakt kokos, jo. Je to fakt kokos. Ne. Nebude, určitě. Přes nás nechoďte hned, že je zkažený, ale no tak můžeme ho ochutnat, to otočím to brčko, že jo. On je možná přezrálej a nebude... Abyste ho nechutnala, než jste mi ho dala. Tenhle se neváš, já mám nahoře. No máš, bude určitě dobrý, ale ochutejte tenhle teda. Mně přijde, že ten je ještě z války možná. Je moc dobrý. Moc dobrý? Moc dobrý. Moc dobré. Je moc dobré. No to ty chutě to si teda zvyknete. Musíme srovnat taky ještě. To se zvyknete. Ne, to si nezvyknu na to. Ne, to ne, on mě přijde takové jako... No, ty kokosy jsou specifický v tom, že jsou kokosový, no. Jako zvykla. Asi zvykla, no. A je něco, s čím máte problémy si zvyknout v Česku, nebo co vás trošku trápí? Že mě všichni furt nutí pít pivo. A jak vás nutí? No, my třeba sedíme s kolegy a já sedím s vodou a přistane mi půl litr piva před nosem a musím to vypít. No, musím. Tak oni... Jinak bych nepatřila do firmy. Znáte to, potřebujete někdo patřit. Já vím, a víte, o co jim jde? Nevím. No, abyste malinko z... No, to je pravda, ale to mi stačí malinko. To mi stačí. Ne, ale to je takový falešný, jaksi kolektivismus a družba. Ne, já to dělám ráda, tak... Jo? Hmm. Tak proč se na to stěžujete, když to uděláte rád? Mně to pivo nechutná. A kdyby vám dávali víno, tak budete spokojeni? Tak budete spokojeni? Ani víno mi moc nejede. A tak se vám chutná? No to je to, že mi bylo skoro jako moc, nic moc nechutná. A juice? Juice taky ne. No, tak on je to s váma jako dost těžký teda. Je. Ale jenom s pitím, jinak je to dobrý, je to fakt. Jinak je to dobrý, jo. Jo. No ne, takže pijete něco, co pijete? Čupí to. Co? Čupí to, to je takový čupí, malý. Já jsi šel čpí to. Jo, to, ale jo, to taky. Čupí to? Čupí to. To já neznám. To jsou takový malý šoty, který do sebe vidíte, jsou tak jako sladší. Aha. V Čechách to má většinou takovou umělou třešničku
Když jsme to pili ve Španělsku. Ale tak... počkejte, o čem to mluvíte? To je jako nápoj? To je panák, takový sladký, holčičí. Panák? A mluvíte panák. O pití nebo ovoci nebo v čem čipí to? Je to pití, které je sladké jako ovoce. A z čeho to je to čipí to? Čpí to bývá většinou. Čpí to? Pozor, čpí to, víte, co je česky čpí to? No, tak pozor, protože mám ráda čpí to, to není dobrý. Ale čpí to je teda nějaký nápoj. Ještě se to chypí to, jo? Chupí to. Chupí to? No, to jsou takový malý prostě panáky, který do sebe hodíte. Jako jo, začátek. Čili vy do sebe ochotně hážete a čpí to? Ale zas decentně. Decentně? No a tak dáste si pár, pět, deset čpí. Tolik nevydržím. Ale tak to, kdyby vám dávali, tak budete spokojená v Česku? Jeden, dva. A potom vodu.